Jakou dovednost jsi se díky projektu Minipodniky naučil? Naučil jsem se propagovat. Takže psát dobře články. Mluvení před více lidmi. Pracovat s tiskárnou. Vyhledávat informace a zpracovávat je do křížovek. Určitě mnoho zkušeností a také informací do budoucnosti. Mluvení s lidmi. Skvěle jsem se naučil pracovat s keramickou hlínou. Na počítači jsem se naučil psát všemi 10. Tvořit krátké básničky a články. Naučila jsem se sázet a poznávat ty rostliny. Co ti přinesly exkurze? Vzrušení. Nové informace, které jsem předtím nevěděla. Spoustu vědomostí. Spoustu zajímavých věcí a zážitky. Určitě možnost podívat se na místa, kde bych jednou chtěla působit, avšak bych se tam normálně nedostala. Spoustu zajímavostí a mohla jsem navštívit místa, na kterých se normálně nemůže. Pomohl ti tento projekt ve směru k tvému budoucímu povolání? Pomohlo, je to úplně jiný směr. Moc ne. Ano, jednou bych chtěl být tesař nebo sochař. Přestože mám přírodu ráda, zatím živit nechci. Spíš ne. Ano, vzhledem k tomu, že chci být moderátorkou a šéfredaktorkou, tak hodně. Něčem jo, něčem ne. Jednou bych chtěl být programátorem. A i ano. Bavily tě exkurze? Po případě která nejvíc? Baví. České televize? To jo. Tak, ta tiskárna, Mafra a výlet do Prahy. Jo, moc. No, asi ta tiskárna. Ano, myslím, že když jsem si mohla zkusit v České televizi moderovat zprávy. Bavili mě exkurze. Česká televize. Výlety. Nejvíce se mi líbila, když jsme byli v Arboretru v Pasekách. Když jsme byli v tiskárně novin,